Nad tím máme tu boží milosti, což je vlastně krucifix s Kristem a s Bohem Otcem, je to vlastně klasický odkaz na svatou Trojici. Nad tím je pak vlastně další scéna s Kristem, která se značí jako takzvaný bolestný Kristus. U jeho nohou je svatý Petr, pak tam jsou vlastně dva anděle. S tím, že ten je vlastně tady, další vyšší hosty a krev, která trčí, se jako srčí. Kapes bokový Krista, tak kapel právě na to hosty. Takže je to vlastně se celá ta stěna jakoby reflektuje motiv jakoby liturgický jednak toho období Velkého pátku, Velikonoc a potom taky vlastně eucharistie, přeměny vlastně přeměny vlákno práce vlastně budou služby. Jsou tam potom další scény, že tady máte toho kruceváče, který je samozřejmě přítulé v Beránky Boží. Pod ním je vlastně starozákonní prorok Eno, který tam máš takovou opisovou pásku. A to je nad ním, tam je takový boty, hůl, tak to vykládá, že tam je snad osoba toho kultníka. Mělo by toho se tu vazbu na to, že ten kostel ležel vlastně na dobový komunikaci, nebo to může být vlastně zase v starozákonních textech, že pomník vlastně jakoby přišel, aby zhlédl vlastně pravdu, která je Bohem dána. A dole na tom pásu jsou potom zase ty scény ze života těch svatých, takže zase nějaké mučánkování, škvaření, zase tam nějaká osvětlice v té věži. Má ta identifikace, ta není úplně jednoduchá, protože ty legendy o svatý Markétě, svatý Barboře, svatý Kateřině, tak některé ty typy učení se druhá okolo všeje. Takže pak, když můžete říct, když to nemá problémy v celku, jestli to je zrovna na konkrétní světice, nebo jestli je to ještě třeba i někdo další. Tohle jsou původní náhrobky. To jsou samozřejmě náhrobky z toho původního kostela svatýho Marka, toho gotického, a jsou samozřejmě renesanční. Tam ten v té sukínce, to dítě, to je Adam, to je syn majitele žlebského panství. Pak je tady jedna z jeho manželek a pak je tady ještě jedna šlechtičnost dalšího rodu, která se byla navázána i pány z Kazrždyho, se tohle šperká vlastně bez nějakých majitelů další vlastníků toho žlebského panství. To mohli zrovna 16. 17. století. A rozumím, jak náhrobky, to je to, jsou z Marka, no. Ale jsou ze svatý Jany, no. A ty vlastně ostatky, těch pochovaných. Ty ostatky těch pochovaných, tak podle toho, co se říkalo, tak státní bezpečnost nějak bránila tomu převozu, ale ve finále skončili ve žlebech v kostele, kde vlastně původně ten kostel žlebský byl taky používaný jako jediná náhrobka a ve šperku, a teprve vlastně ten kostel svatý Jany jako ve šperská hrobka je budovaný těsně před první světovou válkou, dokončený je 1912. A od té doby do roku 1948 tam ve šperkové pohřbívali.